Krásný den, dámy a pánové. Jsme pouhých 20 minut od Prahy na náměstí v Berouně. A v nedaleké obci Srbsko mám pro vás pozemek pro stavbu vašeho vysněného bydlení. Pojďme se na něj podívat. Hledáte opravdu výjimečné místo, pak tento pozemek v romantickém údolí řeky Berounky, v blízkosti hradu Karštejn a lomu Amerika, je to pravé pro vás.